Čau lidi, já jsem Flakys a já rozumím další video. Dneska to další díl série Pomoc youtuberům a chtěl bych vám moc poděkovat za ohlasy k minulému videu s Pomoc youtuberům, protože je tam už něco kolem 12 lajků a 82 zhlédnutí, což je úplně super a jsem rád, že vás to série baví. Tak jsem se rozhodl v ní pokračovat. Ale už to nebudu nějak dál zdržovat a vrhneme se na youtubera jméno Tučnáček TV. Je to vlastně můj kamarád a taky je docela dobrý youtuber, takže bych mu v tomto videu chtěl pomoct. A pokud neznáte jeho kanál, tak se určitě koukněte na jeho kanál, který je v popisku videa. A vlastně točí filmy, nebo natočil jeden film a dělá dobrý videa, takový informační a takový zábavný, klasický a prostě pohodový. Mně se jeho tvorba líbí a doufám, že se vám taky bude líbit jeho tvorba. Pokud ano, můžete mu určitě zanechat nějaký pěkný dáreček, jako například lajky, komenty anebo odběr. A to bylo asi pro toto video všechno. Jinak chci se vám omluvit, že toto video bylo takový kratší, ale nevím, co už mám dál říkat, takže tak. A pokud chcete, abych natočil pomoc zrovna i vám, tak mu to určitě napište dolů do komentářů. A já se s vám loučím a u nějakého dalšího videa zase čau.